Ozon dává k padáku nějaký náhradní šňůry a takovýhle nástroj, ale není u toho žádný návod, jak to dělat, takže já jsem si to dohledal na YouTube, jak se to dá dělat a nějak jsem to zkusil vymyslet. Ale každopádně, když se vám přetrhne šňůra, tak nejlepší podle mě je to dát nějakému expertovi, jo? Třeba v Česku Malinovi, tam já to vždycky vozím, který má prostě přesně všechny ty správné šňůry a má s tím prostě léta praxe a všechno ví, jak ho dělat správně. Ale když jste někde že v divočině, tak si holt musíte nějak poradit sami. Jo? Takže v takovéhle situaci tak je potřeba prostě si to umět opravit sám. Takže jsem se to naučil a říkám, nebylo to úplně jednoduché najít, jak se to dělá. Ozon dává takovýhle nástroj, není to úplně jehla, je to takový nějaký jako divný šperhák. A jde vlastně o to, že na těch šňůrách by se, když vám praskne nějaká šňůra, tak by se tam nikdy neměly dělat uzly, protože ty uzly vlastně zhoršují jakoby nosnost té šňůry a vůbec všechny vlastnosti se zhoršují. Takže co se dělá, je, že se ty šňůry zavlíkají do sebe. Vlastně na každý šňůře se udělá takovýhle vočko a vlastně to vočko se potom zavlíkne do další šňůry a takhle to jde vlastně až nahoru k vrchlíku. Takže jde to od řidiček, vlastně ty šňůry jsou zavlečený do sebe, aby na nich nebyly žádný uzly. A teď jde o to, že když nějaká šňůra praskne, tak je potřeba ji vyměnit. To znamená, tu šňůru musíte mít přesně správné dílky. Samozřejmě třeba ten Malin nebo ty profíci, tak už mají přesně ty správně dlouhé šňůry. Dá se i v technických informací padáku, tak se dá najít, jak přesně mají být dlouhý a tak dále. Takže to se dá udělat, ale vlastně co dostanete jakoby nějakou tady tu sadu oprav, tak tam je prostě jenom, jsou tam dvě dlouhé šňůry, jo? Modrá, která je na Ačka a červená, která je na ten zadní popruh, jo? Na Bčka, na zenu. Takže máte jednu dlouhou šňůru a potřebujete teda vždycky na jedné straně udělat to očko, jo? A odměřit si, jak přesně má být dlouhá, na to se podíváme za chvíli. Ušmyknout tu dlouhou šňůru a udělat na druhé straně taky očko a zavlít to do sebe. Takže já bych ukázal, jak se dělají ty očka. Já jsem nenašel nikde návod, jak se to dělá tady s tím nástrojem, no. Ale zkoušel jsem to dávat vlastně takže jakoby představa je taková, že ta šňůra, když tam chcete udělat to očko, tak se zavleče do sebe. Jo? Ona je vlastně dutá a je potřeba to zavlít do sebe. A samozřejmě nejdřív jsem to zkoušel dělat jako tady z té strany, jo? To nějak takhle tam napíchnout a pak to tam provlít, ale samozřejmě tady tím nástrojem to moc nejde, protože ono se to pořád takhle rozšklebuje, jo? A nejde to tam pořádně dostat. Takže co pak jsem jakoby našel, jak se to dá taky dělat, taky vlastně z druhé strany, kdy si odměříte zhruba, ideální je tak, když třeba 10 cm do sebe je zavlečená ta šňůra, jo? Takže aspoň 5, ale lepší asi těch 10. A ona pak, když je v tahu, tak vlastně, jak je zavlečená do sebe, tak to dobře drží, jo? Takže takhle si odměřím, jak dlouho to asi chci, stačí tam jako malý to očko. A na té druhé straně tu šňůru musím nějak narušit, teda, tak k tomu se dá použít tady ten ostrý hrot, jo? Že to tam takhle trošku naruším a vlastně dostanu se tam do takové dutinky, jo? A tam pak můžu strčit ten tlustý konec, jo? A teďko je potřeba jenom jakoby v té správné díře možná chvíli dopředu, dozadu, jo, a potom, když to tam dobře zasunete, tak potom můžete teda projet až na konec, jo, takže to jistě všichni dobře znáte a teďko teda dojedeme až zhruba k tomu, kde jsem si nachystal, že budu mít to očko, jo, takhle tam prostrčím tady ten šperhák a vysunu to ven. Jo. Já to mám možná trochu méně než těch 10 cm, ale to by mohlo stačit. Vysunu to ven z té šňůry. Provlíknu tady ten konec tím očkem. Takhle. Stačí kousek. A teďko to provleču vlastně zpátky tou šňůrou, jo? Takže
mi to očko úplně nezmizí, tak to provlíknu zpátky. Teďko samozřejmě je dobrý, aby to očko vám úplně nezmizelo, jo? Takže je dobrý si ho tam vždycky kousek nechat. Tak. Teďko to je provlečený zpátky, já jsem teda se tam nechal hodně malý očko, ale ono to snad půjde. Táhnu tu šňůru úplně, tak už je vytažená úplně. A teďko někdo tady ten konec jako zašmykává, ale mně to přijde škoda šňůry, takže já spíš jako dělám to, že to pak zase protáhnu zpátky, jo. Že nevím teda, jestli to je úplně jako odborně správně, ale myslím, jako selským rozumem nevidím, čemu by to mělo vadit, takže to kousek protáhnu zpátky a tím pádem ani jako nepotřebuju to nějak zašmikávat, jo, a nepřijdu o šňůru, jo, jako já jsem možná takový moc šetrnej, jo, že nerad něco vyhazuju, takže takhle vlastně krásně se to zahladí do sebe. Potom pokud máte jehlu a nit, jo, to se celkem dá koupit na rozdíl od těch šňůr, tak se to tady dá zašít, jo, to já jsem teda nedělal, ale ono, když to teďko vezmete, jo, za to očko, tak ono to v tahu velmi dobře drží, jo, protože se to jakoby utahuje samo do sebe, jo, takže to teďko v tahu dobře drží, jenom pokud byste to vzali jenom za ten jeden konec, tak to jde pořád vytáhnout, jo, ale takhle teda očko je hotový a teďko druhá věc, jak teda tu šňůru vyměnit. Tak mě praskla šňůra na řidičce, tak řidička je jakoby jednodušší v tom, že tam nejsou majlonky, takže není potřeba otvírat. Jinak na otvírání majlonek tak je potřeba nějaký nástroj, on jsou většinou dost uzažený a nedá jako rukou to nepovolíte. Jo. Ozon dává tady ten nástroj, což jsem si myslel, že to je jako na to, ale podle mě to je jenom otvírák na pivo, jo? Podle mě to je jenom přívěšek na klíště. Já prostě s tímhle se nebyl schopen to otevřít. Takže já myslím, že Jupíčko dávalo takovýhle nějaký podobný nástroj, kterým ale ty majlonky šly otevřít, takže tady to je myslím na nic, ale na to teda chce nějaký kleště nebo ideálně samozřejmě klíč, kterým se to otevře. Pokud vám ta šňůra praskla na řidičce, tak na řidičce je uzel, jako, to pak taky můžu ukázat, jak se váže, jenom takový jednoduchý uzel. A jo, je dobrý vždycky si tam udělat nějakou značku, jo, takže ideálně asi fixou, ale když nemáte fixu, tak jde i propiska, takže udělat tam značku, jakoby, kde přesně ten uzel jako byl, jo, kde končil, aby se to pak nestratilo, jo, tady to místo, takže si tam uděláme. Jinak pokud to je na těch jako hlavních šňůrách, ne na řidičkách, tak tam někdy bývají očka, jo, a prostě všelijaký smyčky a takovýhle, jo, tady možná to je vidět, jo, tady třeba mám smyčku, jo, to je dobrý si vždycky zapamatovat přesně, co tam bylo, jo, protože to vlastně, když se trimuje křídlo, tak ty smyčky se tam dávají, aby si dali třeba nějaký smyčky třeba půl centimetru nebo centimetru, nebo teda uberou, a aby ten parák byl dobře natrimovaný. Takže to je dobrý si třeba vyfotit, jo, když se to dělá na těch majonkách, a přesně si vyfotit, kde tam jsou jaký smyčky a pak to udělat stejně, protože jinak si to jakoby rozhodíte z trimu, jo. Ale když to je na té řidičce, teda tam je to celkem jedno, ale je dobrý aspoň zhruba, aby bylo vidět, kde to je. Teďko teda to vyvlíkneme. A s tím, že teda Ozon dává jakoby jenom dvě tloušťky šňůr, jo, což nedává pak úplně v galerii, já mám jenom takový úplně maličký, bílý, a ty teda nedává, to ani nevím, jestli by se jako dalo zavlíknout. A naopak dole, že jo, tak jsou zase tlustý, jo, prostě tady ty modrý, tak to jsou úplně takovýhle kopyta, ty červený taky, takže tam ta tenká šňůra by úplně nebyla dobrá, ale samozřejmě v nouzi, pokud nemáte jinou možnost, tak holt musíte použít, co máte, jo, takže takhle se to dá vyblíknout. A pak, jak jsem říkal, ty šňůry jsou vlastně zavlečený do sebe, jo, takže stačí, jakoby, ono to jde, když to je utažený,
tak to jde strašně blbě od sebe. Takže to je dobrý. Já, co jsem udělal, tak jsem si to všechno nejdřív nachystal. Jo? Prostě k té prdlí šňůře, všechny tady ty zavlečení do sebe, co tam byly, tak jsem nejdřív si povolil, jo? A všechno jsem to nachystal. A pak, když už jsem měl aspoň ty jedny vočka hotový a tohle, tak jsem jenom k tomu přišel a takhle už jsem to jednoduše jako ze sebe sundal, jo? Takže pak, když si to povolíte, tak už to jde snadno, ale říkám, podle mě je lepší si to udělat předem. Takže takhle se ta šňůra vytáhne. Jo? A pokračujeme dál vlastně v té galerii, tak teď to vytáhnu, pokračujeme dál. Zase je dobrý, když u toho máte ještě někdo, kdo vás trochu hlídá, abyste se do toho hned zamotali. A pokračujeme dál v galerii a řekněme, že tahle by byla ta prdlá šňůra. Jo? No, každopádně, když teda máte tu prdlou šňůru, tak si vyberte vlastně na druhé straně úplně přesně tu stejnou šňůru a změříme, jak je dlouhá. Jo? Takže já to nasimuluji teď tady na té tlustý a změřím přesně, jak je dlouhá. A když dojdu k tomu spoji, tak tohle dělám teda s tou správnou šňůrou. Jo? Tak dojdu k tomu spoji a teďko ideálně byste to měli měřit jako s 5kilovým tahem. Jo? Takže ideálně, když vám to někdo podrží nebo si to k něčemu přivážete a tu šňůru jakoby trochu natáhnete a obě teda. Jo? Jak tu původní vlastně, co tam byla, tak i tu novou, jo? Kterou vlastně budete vyměňovat. Kterou vyměníte tu praskou. Jo? Takže ideálně obě, prostě, když jsou natažený, dám si tady prst, prostě, kde přesně to je. Zase si tam udělám značku. Jo? Zase tady si udělám přesně na tom místě, kde to bylo. Jo? Tam každý milimetr bohužel hraje roli, takže samozřejmě takhle, když to člověk dělá v ruce, tak to tak úplně přesně neudělá, ale jako to v bojových podmínkách, tak prostě je lepší aspoň něco. Jo? Takže člověk si udělá značku. No, takže to, kde jsme si udělali tu značku, tak to je vlastně vrchol toho očka, jo? A pak tady bude zhruba trochu toho očka, že jo? A pak bude, já nevím, těch 10 cm ideálně provlečených jako skrz, jo? Takže tady tu šňůru šmiknu, jo? Normálně nůžkama udělám prostě šmik a já teďko si nechci o tu šňůru přijít, takže to dělat nebudu, ale udělám šmik, jo? A zase tou zavlíkací metodou, kterou jsme si ukazovali, tak si tady vlastně udělám druhý očko, jo? Pak teda, aby to bylo přesně, tak samozřejmě tam nejspíš nějaký cancourek zbyde, tak ten je možno pak už ušmiknout, jo? Takže takhle se vlastně ta šňůra vyrobí, jo? Ve správné dílce a s těma očkama teda na obou stranách. A když je vyrobená, no tak už to dáme zase jenom celý dohromady, jo? Takže samozřejmě ideálně ještě, když ty šňůry moc jako nepřekrucujete, jo? Aby nebyly prostě 20krát zatvistovaný, to taky není úplně dobrý. Takže ideálně, když to prostě leží někde na zemi, nějak s tím moc nehejbete a pak to zase nebude mít jinou dílku třeba, jo? Nebo nebude se to kroutit a tak dále. Takže pak už to jenom spojíme dohromady, jo? Takže provlíkneme očko teda a provlíkneme tu šňůru tady tím druhým očkem. Jo? Samozřejmě, když jste dál v té galerii, tak vejš v té galerii vlastně, tak to musíte udělat mnohokrát tady to, jo? A prostě až do té, dostat se až do té galerie, jo? Já jsem je takhle u jedné šňůry, tak jsem vyměňoval asi 4 různý, jo? Tak, a teďko vlastně vznikne tady takhle krásně, to je do sebe zavlečený, nejsou tam žádný uzle, jo? Můžete to utáhnout a tím je tady ta část hotová, jo? U té řidičky, pak na majlonku, že už to jenom nahodíte, to je jednoduchý. U řidičky, tak je potřeba nejdřív, tady je takový chránítko teda, tak to chránítko je potřeba dostat skrz tady tu dělku. Na to zase můžeme použít ten nástroj vlastně na to zavlíkání šňůra, nebo asi i cokoliv jiného ostrýho.
Tak, už to tam je. A teďko ideálně si najít tu značku. To je tady. Jo, tady je ta značka. Takže tady vlastně končil ten úzel. No a tady teda já dělám takový jednoduchý úzel, že se tady udělá smyčka, protáhneme to tou smyčkou kolem té šňůry zpátky. No, takovýhle celkem jednoduchý úzel, který ale jakoby sám sebe utahuje, takže to je pro nás ideální. Teď ho teda jenom trochu zmenšíme. Ideálně samozřejmě, když se tady trefíme do té značky, kterou jsme si udělali, to je tato. Tady je ta značka. Tady je ta značka, takže tohle to byl vrchol toho uzlu a máme hotovo. No. A je to. Takže takhle se vyměňuje šňůra v nouzových podmínkách. Jak říkám, ideální to je dát nějakému profíkovi, ale někdy prostě to jinak nejde. Takže nějaký dotazy?